Česká televize uvádí dokumentární cyklus Voda. Ve vodě prý žijí nadpřirozené bytosti, stvoření schopná ovlivnit náš osud. Každého z nás někdy uchvátil pohled do temné propasti oceánů, na zelenavé jezerní vlnky, nebo se nechal unést melodií tichého ševelení řeky. Voda ale odpradávna vyvolává ve všech suchozemských savcích strach a zároveň i respekt. Nedokážeme vysvětlit, proč se při pohledu na mlhu zachvějeme, nebo proč v nás rosa vyvolává pocit něhy. Za vlnami je cosi, co má paměť. Volání hlubin nás znepokojuje a zároveň obklopuje nadějí. Zpěv sirén nás vábí k útesům na konci světa. Vodní božstva se vznášejí kolem duší utopených. Je to tanec, který si nedokážeme vysvětlit. Je možné, že se jednou vrátíme na místo, které jsme neměli nikdy opustit. Na místo do temné náruče za hranicí světla. Část třetí. Duch vody. Voda, kromě toho, že je naprosto nezbytná pro všechny živé organismy, pro krajinu, klima a pro historii lidstva, byla vždy něčím víc. První mýtické příběhy ji považují za symbol stvoření a tuto víru beze změny převzala i moderní náboženství. Představa, že svět pochází z vody, je součástí každé kultury. Voda je neznámá, nezměřitelná. Je to tajemství krajin, jimž vládne. Voda je smrt, ale rovněž vzkříšení a plodnost. Nemůžeme žít bez ní, ale ani nedokážeme žít v ní. Je moudrá, má energii, regeneruje, čistí a oživuje. To vše je nám jasné od chvíle, co jsme se stali lidskými bytostmi. Od pradávna se všem civilizacím poblíž vody z mnoha různých důvodů dařilo. Tato závislost na vodě v různých kulturách z velké míry formovala jejich myšlení, umění a způsob pohledu na život. Lidé žijící na severní polokouli, kde je množství velkých jezer, gejzírů a pramenů, vždy pociťovali strach z vodní síly. Temné a chladné vody, bouře a mlhy, to vše vyvolává představy pomstychtivých duchů. Civilizace, které vznikaly ve žhavých pouštích, naopak na vodu pohlížejí jako na vzácný zdroj, symbol obnovy a čistoty. Jejich bohové pocházejí ze vzácných dešťů nebo ze studní, na nichž závisí život. Od chvíle, kdy jsme začali myslet, formovala naše fascinace vodou a jejími projevy nejen naši filozofii a náboženství, ale také naše představy o štěstí. Něco tam uvnitř je. To jsme vždycky pociťovali velmi intenzivně.
Zdánlivě nekonečný mořský horizont spolu se silami vln stály u zrodu prvních mýtů, které plnily lidské bytosti hrůzou. Neptun, Poseidon, Dagon, Okeanos. Titáni a bozy, kteří měli ve svých vrtošivých rukou osudy mořeplavců. Řeky byly považovány za obrovské hady, schopné život dát, ale i brát. Byl to domov obojživelných tvorů z temného světa a zároveň zdroj energie, která žehná životu na jejich březích. Sladkovodní prameny, které hasí poutníkovu žízeň, nebo studny kolem zastávek karavan, jsou rovněž místy, v nich jsme viděli nadpřirozené síly, které jsme pojmenovali mnoha různými způsoby, podle toho, kde se vyskytovaly. Věda nám ukázala, že voda se na naši planetu dostala z hvězd a že je jí tam ještě plno. Dobře víme, že jsme se jako druh vyvinuli ve vodě. A též známe detaily toho, jak se vyvíjíme ve vodních útočištích uvnitř těla matky. Jenže ve vodě hledáme též odpovědi vztahující se k transcendentnu, které uchvacuje naši představivost. Odpovědi k problémům, které nás změnily v inteligentní bytosti, v nebezpečné tvory. Kdykoliv lidstvo pátrá po mýtickém místě, k němuž by upnulo své duchovní síly, vždycky tam najde vodu. Toto je jezero Titicaca, které leží ve výšce 3812 metrů nad mořem. Na zemi najdete jen málo tak kouzelných míst. Posvátné bylo nejen pro Inky, ale už i pro jejich předchůdce, tiahuanackou kulturu. Na místě, odkud je přímý výhled na vodu, vyvolávali šamani u ceremoniálních oltářů bohy. Toto je legendární svatyně, která oplývá 4000 let starými mýty. Jeden z nich se týká vzniku země. Když bohové hor zjistili, že se lidé pokoušejí ukrást posvátný oheň, poslali na ně tisíce jaguárů. Jenže když bůh slunce Inti celý masakr zřel, začal plakat a tak vznikla potopa, která trvala 40 dní. Zachránil se jen jeden lidský pár. Na rákosovém člunu posléze spatřili tohle obří jezero. Mezi takovým množstvím vody se skočkovitých šelem staly sochy a proto se toto jezero jmenuje Titicaca, tedy jezero kamenných jaguárů. Nejde ale jen o stará a zapomenutá náboženství. Voda hraje ústřední roli i ve velkých monoteistických vírách. Kultura islámu je silně spjata s vodním živlem. Islám se zrodil ve vyprahlé krajině na arabském poloostrově, kde byla voda považována za obrovský poklad. Úcta k vodě se odráží v celém Koránu, posvátné knize muslimů. V jedné ze sur se píše: což pak nevidíš z nebe spadat vodu, již Alláh stvořil, a že se kvůli ní vše zelená? V další súře se už před 14 stoletími tvrdí, že voda je původcem všeho. Což pak bezvěrci nevědí, že nebesa a země byly jedinou masou, která se oddělila, a že jsme všechny živé tvory stvořili z vody? Dobrý muslim se rituálně omyje před každou z pěti denních modliteb, aby se očistil před Bohem. Korán je rovněž nesmiřitelný vůči zneužívání vody. Zmizí-li tvá voda, kdo ti přinese další? Předtím, než se napije nebo než se dotkne vody, oddaný muslim prohlásí ve jménu Alláhově, který je milosrdný, soucitný,
Věřící ji musí uctívat, nikdy ji nesmějí mrhat nebo ji špinit a nikdy k ní nesmějí nikomu odepřít přístup. Ve svaté knize muslimů jsou dokonce i taková místa, která zmiňují vodní cyklus. Například díky nebesům, která se k nám dokážou vrátit, a díky zemi, která puká. Křesťanství rovněž dává vodě vele důležitou roli. Zásadní rituál očisty a znovuzrození, tedy křest, je svátostí, která otevírá bránu do království Božího. Slovo voda se ve Starém zákoně objevuje 582krát a v Novém zákoně téměř 80krát. Slovo moře se vyskytuje 500krát a koncepce vody jako symbolu je přítomna v téměř 2000 verších Bible. První a poslední stránky této posvátné knihy zmiňují vodu jako převládající element. Voda symbolizuje život, který Bůh dal přírodě a lidstvu. Otevřu potoky v krajinách bez lesů a vodopády uprostřed útesů. Změním poušť v laguny a vyprahlé kraje v prameny vody. Když španělští konkvistadoři dorazili do dnešního Mexika, překvapilo je, že Májové uctívají předmět, který tak dobře znali. Řekli jim, že je před mnoha lety navštívil vysoký, překrásný muž s bílou pletí a že jim to tu zanechal, aby na něj nikdy nezapomněli. Byl to kříž. A pro ně představoval boha vody a deště. Vodou z řeky Jordán svatý Jan Křtitel pokřtil Ježíše. Ten si své apoštoly vybral mezi rybáři. Ježíš chodil po vodě. Na žádost své matky změnil při svatbě v Káně Galilejské vodu ve víno. V celé Bibli svaté je živá voda, jak se jí říká, symbolem očisty a lásky Boží. Judaismus rovněž vychází z Bible a poskytuje detailní vysvětlení očistných rituálů, v nichž hraje roli voda. V představách Židů tato rituální koupel, či mikve, vrací člověku čistotu například při důležitých náboženských příležitostech, jako je šábes. Nevěsta provádí toto očistné ponoření po boku své matky. Je to symbol věrnosti muži, jehož brzy pojme za manžela. Buddhismus se zrodil v Indii v 6. století před Kristem na základě učení Buddhy, jehož jméno v sanskrtu znamená probuzený. Toto náboženství nemá rituály a jeho stoupenci hledají duchovní očistu v meditaci a moudrosti. Buddhismus si cení pozitivní energie vody, která je v neustálém pohybu, ale která nemůže téct vzhůru. Buddha po svém osvícení učil své 4 ušlechtilé pravdy. Samsára a nirvána jsou jedno a totéž jako voda a vlny. Buddha a ostatní bytosti jsou stejné jako ryba, která hledí v úžasu na mantru. V každém koutu světa, v němž si kultura, byť jakkoliv odlehlá, položila velkou otázku o své existenci, našla odpověď ve vodě a v bytostech, skutečných či mýtických, které ji obývají.
Největší plas na světě, krokodýl mořský. Váží přes tunu a může dorůst až 7 metrů. Má na svědomí většinu útoků na lidi v oblasti, která se táhne od Indie po Austrálii, včetně celé Indonésie. Byl zde již před 40 tisíci lety, když se tu objevili první lidé. Brzy se stal božstvem, které terorizovalo obyvatele pobřeží. V údolí řeky Sepik na Nové Gvineji jsou tihle vodní bozy uctíváni dodnes. Tamtam Garamut svolává obyvatele městečka Timbumeri, protože v domě duchů brzy začne obřad lidských krokodýlů. Dnes sem tohle velké monstrum dorazí, aby tu pátralo po válečnících. Tohle je takzvané krokodýlí hnízdo. V něm se vodní bubny snaží přivolat hrozivého ducha říčního krále. Podle místní víry stvořil tento velký plas zemi z vody. V ní pak vytvořil obrovskou puklinu, s níž se spářil. Z tohoto spojení se zrodily rostliny, zvířata a lidstvo. Když otevřel čelisti, spodní spadla na zemi a z horní se stalo nebe. Mladý muž je veden do hnízda. Zde bude skryt před zraky těch, kteří jsou venku. Rytmus hudby se dál stupňuje. Ti, kteří tímto iniciačním obřadem ještě neprošli, věří, že je ten pravěký krokodýl pohltí, aby je později vyvrhl jako dospělé válečníky. Právě proto lze na jejich kůži pozorovat rány způsobené zuby velkého totemu. Ve skutečnosti řežou do kůže tak, že v ní zůstanou jizvy, připomínající krokodýlí kůži. Odteď bude respektován jako krokodýlí muž. Původní obyvatelé Austrálie mají prastarou tradici ústně předávaných příběhů. V ní se zmiňují o takzvaném čase snění. Jde tu o jakousi úctu k duchům předků, kteří očividně měli s vodou velmi těsný vztah. Zde v Ubiru, poblíž Arnhemu, lze nalézt jeskyně, které znázorňují historii světa. V těchto posvátných skalách jich je přes 1000 a některé jsou asi 18 tisíc let staré. Jenže to není archeologické naleziště. Tyto příběhy jsou tu stále živé a dodnes jsou součástí kulturní tradice původního obyvatelstva. Ngaliot vysává vodu v období sucha a plive ji jako déšť. Pomáhá zajistit plodnost deštěm. Žije poklidně v řekách, nechá se však snadno rozzuřit, když nějaké dítě pláče a pak zabije mnoho lidí. Proto v této části Austrálie domorodci nenechávají děti plakat víc než pár vteřin. Toto je Namargon, muž blesku. Vyvolává bouřky. A jeho žena Barginč. Na těchto skalních stěnách se vypráví nejstarší příběh o stvoření světa. Varamurungunji, ženská stvořitelka, vyšla z oceánu z Baru, mořským krokodýlem. Svedla ho a naplnila svět zvířaty a lidstvem, zatímco krokodýl svou tlamou stvořil řeky, zaplavené močály a slepá říční ramena. Jakmile všichni bohové času snění dokončili svou práci, dobrovolně se změnili ve skály, řeky a jezera.
První lidé se dokázali změnit v různá zvířata a tak vznikly všechny živočišné druhy. Proto původní obyvatelé považují řeky, slepá říční ramena, skály a zvířata za bratry. Lidstvo má ve vztahu ke svému prostředí tendenci třídit zvířata a přírodní úkazy, které pozoruje, podle náhodné stupnice hodnot. V Africe je tato symbolika obzvlášť silná. Nejen kvůli mocné přírodě, již jsou zdejší obyvatelé obklopeni, ale také kvůli nesmírné rozmanitosti etnických skupin, které si vytvořily vlastní rituály. Ženy z pobřeží slonoviny mají prý díky svému spojení s duchy léčitelské schopnosti, které získávají prostřednictvím vody. Tyto ženy z fetiši vytvářejí tajná společenství, která znají přesné postupy, jak vyvolat mystické síly. Voda byla prosycena léčebnou silou. Teď už je jen potřeba ji vhodně aplikovat. Mnozí příslušníci těchto afrických kultur překonali Atlantický oceán v podpalubí otrokářských lodí, což mělo obrovský vliv na ty, kteří museli na americkém kontinentě pracovat až do úplného vyčerpání. Otroci si přivezli víru svých předků, již rozšířili po celém Karibiku. S křesťanstvím se nakonec propojila natolik, že je téměř nemožné je od sebe oddělit. Spojili své posvátné vody a tak vznikly mystické světy vúdů a santérie. Křesťanští svatí a pohanská božstva se spojují uprostřed vody. Kořeny santérie lze najít v náboženství kmene Jorubů, který žil od Nigérie po Benin. Velmi úspěšně se toto náboženství ale rozšířilo též na Kubu, Floridu, do Venezuely, Střední Ameriky a dokonce do New Yorku. Existuje encyklopedie, která identifikuje křesťanské a santerijské bohy. Olodumare, Olorun jako například náš Pán Bůh. Oričas jsou různí svatí. Každý Oriča má svou vlastní historii a lidstvu mohou pomáhat pouze prostřednictvím kněží. Tento obřad se koná pro Oriču Elegua, ochránce domovů. Je tu spodobněn jako archanděl Michael, který očišťuje domovy a osvobozuje je od budoucích zlých událostí. Je Maja, Oriča oceánu, stělesnění mateřství a ochránce dětí. A Očún, který vládne řekám a sladké vodě, se dá připodobnit naší paně Marii. Uctívání jakýchsi hybridních mytologických bytostí, jež můžeme kolektivně nazvat vodními duchy, je další formou uctívání oceánů a řek, které je na celé naší planetě běžné. Toto je jeden z nejuniverzálnějších projevů. Pro nás je to mořská pana, ale pro věřící z městečka na jihu Ghany je to Mami Vata, matka voda. V Africe je to velmi staré božstvo, neboť zde mořské pany patří mezi bohy stvořitele. Podle jedné ústní tradice Dogonů stvořil svět 4000 let starý vodní bůh Nomo. Zdá se, že tato víra pochází z Egypta a že je blízce spjata s lodní plavbou, rybolovem a záplavami na Nilu. Mami Vata vstoupí do těla během oslav a zmocní se jeho vůle. Ven se dostane teprve tehdy, až bude obětována ovce a její krev vylita do řeky. Někteří badatelé rádi přisuzují původ mýtu o mořských panách zvířatům, která žijí v oblastech, kde se tyto příběhy zrodily. Na jejich počest nazvali vědci řád, kam patří kapustňáci a dugongové sirény. Jen těžko se v kapustňákovi hledá ono svůdné stvoření, které bylo napůl žena, napůl ryba. Možná je to ale pravda.
Tato zvířata obklopuje zvláštní aura. Je to zajímavé, ale jméno Mami Vata, které se kvůli své podobě anglickému výrazu pro tuto vzácnou tekutinu často píše jako Mami Water, není a nikdy nebylo anglickým slovem. Jeho původ se ztratil ve starých dialektech Etiopie, v kopštině a v démotickém písmu. Egyptsky je pravda mát a voda vr. Proto je Mami Wati posvátné africké jméno, které přežilo po tisíce let a je stále živé nejen v Africe, ale též ve vůdů. Sebevědomí evropští dobyvatelé brzy vytvořili příběh, že nevzdělaní Afričané si posvátnou mořskou panu převzali ze soch, které spatřili na přídích jejich lodí. Vůbec si neuvědomovali, že to jsou ve skutečnosti oni sami, kdo si tuto nejstarší tradici na africkém kontinentě vypůjčili. Vodní duchové jsou součástí mytologie celé planety. Rusalky s bílými těly a zelenými vlasy žijí v řekách střední Evropy. V Řecku se jim říkalo Néreovny, v Indii Apsarasy a prameny v severním Španělsku střežily Šanasy. Obecně jsou známé jako nymfy vodního království. Jsou to všechno elfové, duchovní bytosti, které se porůznu rády stýkají s lidmi. Někdy, aby jim pomohli, jindy, aby jim ublížili. Podle řecké mytologie tvoří Néreovny 50, podle některých pramenů i 100 dcer mořského boha Nérea a Dóridy, mořské nymfy. Žili ve stříbrných jeskyních na mořském dně, zabývali se hlavně předením, hudbou a tancem. Ochraňovali plavce a jejich reliéfy a obrazy dodnes zdobí přídě lodí a štíty námořnických hospod na březích Středozemního moře. V jedné australské zátoce se odehrává rituál, který vědcům už léta nedává spát. Jde o magická setkání mezi obyvateli hlubin a lidskými bytostmi, která se vymykají vší logice. Divocí delfíni zde připlouvají ke břehu, aby sledovali lidské bytosti jen proto, že se jim zkrátka chce. Jejich jednání nemá žádný rozumný biologický podnět. Jsou to nejinteligentnější mořští tvorové s velkými, hluboce zvrásněnými mozky, kteří se dorozumívají velmi složitým jazykem, že v jejich případě vědci už začali používat slovo kultura. Přivádějí sem své potomstvo a vychloubají se jim před těmito hlučnými, dvounohými bytostmi. Vůbec se jim ale nelíbí, když se jich někdo dotýká a z nějakého důvodu také nemají rádi lidi, kteří nestojí oběma nohama na zemi. Nemají zkrátka rádi plavce. Je to tak obrovská senzace, že se sem sjíždějí lidé z celého světa, aby tu zažili cosi jedinečného. Mají obzvlášť rádi děti. A jejich terapeutický dopad na nemocné, především na autisty, byl už nadevší pochybnost prokázán. K čemu tu mezi delfíny a lidmi dochází? Existuje mnoho studií o schopnosti delfínů napojit se na naše myšlenky. Každý, kdo s nimi přišel do styku, to potvrzuje. Jenže věda je v pojmenování nových úkazů vždy velmi zdrženlivá.
Děti jsou blíže svým zvířecím kořenům než dospělí. Nebrání se tolik pocitům, jimž australští domorodci říkají delfíní energie. Existuje množství vědecky potvrzených případů, kdy delfíni zachránili trosečníky a kdy ochránili surfaře před žraločími útoky. Zdá se však, že schopnost žít v harmonickém spojení s přírodou je stále výsadou necivilizovaných společenstev. Takové mystice těchto kontaktů, které jsou pro ně poměrně běžnou záležitostí, přikládají mnohem menší důležitost než tomu, když je někdo vyfotí s televizní hvězdou. Mnozí lidé už viděli delfíny plavat podél trupu lodi. Nejspíš nikoho ale neuspokojí představa, že si s námi vlastně jen hrají. Oni si ale jen nehrají. Oni nás přímo sledují. Kulohlavci jsou blízkými příbuznými delfínů a též s nimi sdílejí to, co lze nazvat volání člověka. Přes svých 8 metrů délky jsou to něžní tvorové a jejich chování v přítomnosti lidí je skutečně tajuplné. Pozorují nás a dokonce k nám svým jazykem i promlouvají. Zatím stále nevíme, co nám říkají. Přesto ani oni, ani jejich příbuzné kosatky v přírodě nikdy cíleně člověka nenapadly, ačkoliv my na ně často útočíme. Masakrujeme je bez sebemenšího pocitu viny. Možná jednoho dne budeme schopni rozluštit všechna ta slabounká volání, která nás nutí dělat věci bez jakéhokoliv rozumného vysvětlení. Domorodí šamani tvrdí, že jejich terapeutické vztahy s delfíny jim dávají duchovní osvětu, stav tranzu, při němž se usmívají. My, kteří vše rádi nějak označujeme, tomu říkáme delfíní terapie. Když vědcům dojde dech, přebírají otěže umělci. Umění čerpá z inspirace. A inspirace je zadarmo. Duch vody stojí za uměleckými díly od pradávna. Malování je důkazem, že nás příliv a odliv svým zvláštním způsobem stále přitahují. Největší malířští géniové chtěli zachytit kouzlo vody a často se jim to také podařilo. Když se díváme na přístav, máme pocit klidu. Proč? Voda. Odjakživa se k ní obracíme. Nejen proto, abychom uspokojili našeho ducha, ale také proto, abychom posílili své tělo a očistili je od všeho, co se usadilo uvnitř i vně. Jakou to má voda podivnou sílu, díky níž získáváme na život mnohem vyrovnanější pohled. Uklidňující vliv koupelí, jejich obrovský přínos pro oběhový a dýchací systém, dokonce i pro psychiku, to vše zná lidstvo od pradávna. Vrcholu dokonalosti dosáhly koupele u nejvyspělejších kultur starověku. Stále dáváme nová jména dříve známým koncepcím, aby vypadaly mnohem modernější. Anglické slovo pro lázně, spa, je akronymem 3 iniciál latinské věty, která se dala číst nad římskými lázněmi už před 2000 lety. Salutem per aquam. Zdraví díky vodě. Poslední vědecké výzkumy ukázaly, že ze všech zvuků přírody nám zvuk vody stékající do tiché fontány přináší největší relaxaci. Našemu kromaňonskému mozku zvuk čisté tekoucí vody říká, že jsme na bezpečném místě, kde je vody dostatek.
Bez ohledu na to, jak moc cestujeme do vesmíru, jsou naše vnitřní informace stále zprávami primáta žijícího na břehu. Lázně aktualizovali lékařskou koncepci, která se praktikovala už před 3,5 tisíci lety v Číně a která říká, že nemocem bychom měli především předcházet. Možná je vše, co nám staré mýty říkají, pravdou. Možná mají vodní víly cosi za lubem. Horká voda a pára otevírají pory naší kůže, která pak může mnohem účinněji přijímat výživné a hydratační látky. Evoluce nás postupně zbavila šupin, peří a nakonec téměř veškerého ochlupení. Proto náš největší orgán potřebuje ochranu před agresivními dopady okolního prostředí. Namibijští Himbové znají účinky těchto mastí velmi dobře. Používali je už v době, kdy Evropany tolik sužovali vši. Celé tělo si doslova namočí do směsi prášku z rozdrcených pouštních kamenů a kravského loje, do něhož přidávají aromatické byliny. Kdyby tato směs dostala vhodné jméno a luxusní dózu, mohla by ji snadno prodávat kterákoliv moderní kosmetická firma. Jmenovalo by se to hydratační krém Himba. Ochranný faktor tohoto krému je velmi vysoký a zároveň působí jako repelent proti komárům. Těmto lidem jde ale především o fyzickou krásu. Denně stráví mnoho hodin vzájemným masírováním, aby si udrželi svou estetickou krásu, což posiluje jejich společenský status a rovněž to utužuje vzájemné vztahy. Papuánští Asarové rovněž používají bahenní make-up. Na rozdíl od žen Himbů nechtějí být atraktivní, ale naopak chtějí vypadat odpudivě. Připravují se na válku. Přinejmenším tak, jak to kdysi dělávali. Podle legendy obléhal vesnici Asarů nepřátelský kmen. Pak se jednomu starci zdálo, že se před ním objevila šedá stvoření. Ta ho přivedla na myšlenku vytvořit ďábelsky vypadající masky, které by zastrašily nepřátelské válečníky. Fungovalo to. Od té doby se Asarové oblékají do masek, aby toto vítězství oslavili. Může nám to připadat dětinské, ale kdybychom na ně narazili v přítmí džungle, jen málo koho by to nevyděsilo. Podobné techniky zastrašování používají dodnes armády a policejní složky po celém světě. Uniformy, které pořádkové síly nosí, jsou navrhovány tak, aby případné útočníky zastrašily. Použijeme-li vodu a představivost, můžeme změnit běh historie. Přesto lidé, kteří žijí v rozvinutém světě 21. století, neustále napodobují vodní tradice svých předků. Stejně jako v Petru Panovi od J.M. Barryho, i zde, kdo si chytá vodní víly do lahví. Nebo to tak alespoň vypadá, vezmeme-li v potaz, jak vysokou cenu tihle lidé za vodu žádají. Dříve se člověk vydával na několika denní putování, aby se napil z nějakého pramene a využil tak jeho léčivých a duchovních kvalit. Bylo třeba vyvinout fyzickou námahu, ale voda pak byla zadarmo. Dnes nám prodávají pramenitou vodu v malých dózách, které si odnášíme domů, ačkoliv to nejspíš není totéž. Novým cílem je prodávat vodu za cenu vína. Je to stejné jako s krémem Himbu. Dobrý design obalu dokáže přesvědčit kohokoliv.
rosa z ostrovů Fidži. Voda z chilských ledovců, voda z francouzských pramenů. Podle etiket existuje voda ze všech možných míst. Množství peněz, které zabalenou vodu utratíme, překračuje hranici morální únosnosti. Nedávné vědecké studie ukazují, že vypití 1 litru vody má na životní prostředí stejný dopad, jako bychom autem ujeli 1 kilometr. Co se produkce týče, jedna z těchto lahví generuje až 600krát více oxidu uhličitého než stejné množství vody z kohoutku. A tak si Evropan z čistého snobství může dát láhev vody třeba z Austrálie, což je naprosto absurdní, zvlášť když má doma vodu stejnou, možná ještě lepší. Naše počínání, při němž utratíme 250 krát až 10 tisíckrát víc za pitnou vodu z pramene, který se nachází na druhé straně planety, přestože nám stačí otočit vlastním kohoutkem, je víc než bláhové. Jistý americký inženýr zabývající se udržitelností zdrojů spočítal náklady na přepravu 1 litru vody z ostrovů Fidži do Spojených států. Láhev se vyrobí v Číně a při tomto procesu se spotřebuje víc vody, než kolik bude nakonec obsahovat. Pak je převezena na Fidži, kde je naplněna a následně odeslána do Ameriky. Než tato litrová láhev dospěje k zákazníkovi, promrhá se na ní 27 litrů vody a litr nafty. A do atmosféry se během celého procesu dostane 562 gramů skleníkových plynů. Tváří v tvář takové absurditě je snad mnohem rozumnější věřit v existenci víl. A navíc, v mnoha případech je voda z kohoutku lepší než voda balená. Podle studie publikované Kalifornskou univerzitou, v níž se během 4 let analyzovalo 103 různých značek balené vody, obsahovalo 33% z těchto vzorků značné množství bakteriálních a chemických toxinů. A to ani nebereme v potaz, že mnozí z výrobců balené vody zkrátka jen použijí městskou vodu a na etiketu dají obrázek sněhem pokryté hory. V mnoha zemích může balená voda legálně obsahovat jisté množství střevní bakterie Escherichia coli, zatímco voda z vodovodu ji obsahovat nesmí. Mnozí lidé však konzumují balenou vodu v přesvědčení, že je to zdravější. Není pochyb, že nejlepší komoditou na prodeji je v 21. století strach. Kam se tedy poděli ti prastaří duchové vod? Možná se jejich poslední vzpomínka skrývá v sochách fontán. Možná se změnili ve skály, jako jaguáři jezera Titicaca, nebo v předky australských domorodců. Nebo se možná stalo pravdou, co napsal J.M. Barrie? Totiž, že pokaždé, když nějaký chlapec řekne, že už na víly nevěří, jedna zemře. Pokud všechna stará náboženství a kultury měly své vodní božstvo a voda se stala největším problémem 21. století, neměli bychom se vrátit k učení našich předků? Možná jsme se otočili zády k vlastní podstatě a udělali jsme stejnou chybu jako kdysi narcis. Zamilovali jsme se do vlastního odrazu na hladině vody. Rovněž jsme se pokusili uzavřít vodní duchy do lahví a do muzeí. Dnes si vodní pany a mořští muži nosí lahve plné vzduchu sebou, jenže Neptun se do žádného akvária nevejde.
Koncepce kosmovize, která popisuje, jak různé kmeny pohlížely na život prostřednictvím vlastního kulturního vývoje, nás přiměla chovat se k vodě s maximálním respektem, jako by to byl Bůh, jako by to byl stvořitel. Podíváme-li se pod hladinu, vodní duchové k nám promluví. Jsou stále tam, hluboko na stejném zapomenutém místě, kde jsme zanechali své žábry. Jediné, na čem teď záleží, je znovu plavat mezi nimi. Na českém znění spolupracovali Dušan Jurčík, Ondřej Novák, Evžen Kůz, Zbyšek Horák, Petr Lenděl, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2010.